A já jsem Aki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme po extrémně dlouhý době escape. Zrovna tady budeme utíkat z nějaký laboratoře, z Frankovy laboratoře. Trošku vypadá, no, šíleně. Co si budem. A koukám na to, že tady budeme sbírat 15 puťáčků. Velice se na to těším, doufám, že se bereme všechny, protože většinou s tím máme problémy sebrat všechny. Nebo takhle, ono se to povede, ale většinou... Vážně. Až jsi na záchodě a trůníš. Ne, nejsem, já jenom stojím. Samozřejmě. V záchodě. Jo. Většinou se nám to povede získat, ale vlastně pak tam není nic jako special, proč. Vážně, já to musím dělat znova. Já nejdem. Jo, to se rychle. Jo, dobře. Tady máme tady nějaký... A celkem hezký celý musí se nechat, jako tady bych klidně byla zavřena. Zadáčo, viď? Jo. Ale postel tam byla celkem dobrá. O, je super, že každý to máme teda svůj a mám tady různý nápisy. Yeah. Co? Zdrhej. Já tam ještě nikoho nemám. No tak to je divný. Aha, už jo. Ježiš, co to má? Počkej, on má něco na ruce, on teda nemá, nebo takhle, on neměl ruku jednu. A jo, on má nějakou, já nevím, takovou ještěří. Protézu. Ještěří protéza. Něco takovýho, tady už vidím nějaký teda poťáčky, tak se budeme snažit je samozřejmě si sebrat. I když nevadí, že umřeme, jo. Důležitý je sebrat. Nevím proč, ale vždycky, když se jakoby spawnu, tak jsem zády jakoby k tomu, tam kam mám běžet, že jako stojím, no to je jedno. Jinak musí se rychlet, tohle je ultra super počítač. Umíte si představit, kdybyste měli takovýhle počítač, prostě klávesnice a 4 monitory. Ty vogo, maně, vůbec nevím, co bych na těch monitorech za prvý měla a za druhý, jestli bych to vůbec jako stíhala. Určitě jo, věřím tomu. A trošku jeho oči vypadaly jak lízátka. Lízátka. Kulatý, jo, takový, no to je, no. Já mám meč. Ty máš... Maky, jdem bojovat. Jdem je zmlátit. To jsou roboti, prej. Jsou roboti? Dal jsem je na jeden hit, to byl celkem trapný, teda jako jo, okej. Okay. Tím pádem měli byste vrátit peníze těm, kdo vymysleli ty roboty, jo, protože... Ty roboty, no. Ventiláčku, jedeme nahoru. Já, tak to moc daleko jsme se nedojeli. Teda blbý, že máme první osobu. Je to ale originální, že máš ve ventilačce tohle ten vzduch. To je pravda, to je velice originální a musí se nechat i tohle celkem originální. To vypadá celkem i dobře a jak máte jakoby ty partikly, že vlastně dolů nesmíte kvůli tomu, že tam je elektřina. Voda, to se budeme většinou je vždycky voda a pak si říkáte, a proč teda vlastně jako nemůžu do té vody. No tak tady hold, chápeme, že tady se nemůžeme. Tak radši koukáme všude jo, kvůli poťáčkům, že nám to neříká. No samozřejmě, ty snad chceš, abych ti to říkal, ty nechceš, aby si na to nepřišla sama. Ne. No tak. To máš smůlu. Doprava jsem měl. Dobrý, tak to vezmeme ještě jednou. Tohle je v podstatě ne jako kdyby to byly, kdyby tam byl vítr, ale v podstatě jako kdy, jo, my tady ještě musíme tímhletím, jako kdyby to byl, už nevím, co mě to napadlo, jo, kdyby nás vznášelo jako světlo, nebo něco v tom smyslu. No jasně. Myslíte, že se trefím? Tak to jsem nečekala, že to zvládnu. Dobrý, jsem tady a my se jako máme dostat... Tak já si tady tak poskáču, dobrý, jdeme dál. Dobrý, no já jsem si taky říkal, Maky, co tam děláš? No, hold, prostě jiná možnost nebyla. Hele, máme tady fakt jako ultra skvělý, nevím, co to je, ale to je jedno. Já bych řekl, že to bude na pálení raket. No, víte, co myslím, prostě kanon byla alternativnější, no prostě to bylo jediné, a co jsem si vzpomněla. Alternativnější alternativa? Víte, tady máme kanon, teda tank. S kanonem. Ano. To ano, je jedno. Když se zastavím. Máme se tady zastavit, nebo máme jet dál? Jak já to mám vědět? Já jsem tady snad už byl? Já nevím. Asi máme jet dál, Vendo. Okej, okay, tak jedem asi nahoru. Asi jedem nahoru, protože ono to vypadá jako... Nevím, co bychom dělali tady zrovna. Tak hop. A mě se vyhybej. Aha. Dobře. Máme tam fakt jít. Asi jo. A jo, jenom asi jo, jako vede nás to, prostě... Nenech se zabít odpadkama. Odpadkama, zároveň i takovýma těma tyčema, válcema, nevím, co to je, to modrý prostě, co tam jako je překážka, ale teda... Jo, vy ještě tady to musíte přeskočit. Já jsem na tom umřel taky. Kdo to zakra měl vědět, že tam ještě nějaký modrý pás, přes který vy nesmíte. To teda. Dobrý, už jsem to dál. A dobrý. Hop, skáču přes všechno už radši, jo? Já se snažím taky. Dobrý. Ježíš, máte tak dlouhý. To je tak dlouhý.
proč tady jsou i takové uličky, jako mám taky checkpoint, ale proč jsou tady tak divné uličky, že jako tady můžeme jako víckrát doleva. Jo, my máme se pokračovat prostě dál, jo. To je prostě jenom, jestli se nechceš projít. Nebo tam byl poťák? Ne, nebyl tam ani prd. Tam není, tady to přeskočíme, že jo, dobrý, a jdeme dál. V podstatě tohle je jako speedrun, když to blbě řeknu. Jako něco v tom smyslu to bude, nebo na ten způsob. Jo, my musíme sem, ale my chceme ještě sem. Ty vole, udělaný kladivo. Dobrý, zvládli jsme to. To bylo velice ofous, protože tímhle tím bych se asi se skřípnout jako nechtěl, a jo, to byste byli jako pak na velkou maděru a vlastně taková sekaná. No nic, jdeme dál. Tu by si taky ráda dala. Taky. A dokonce tady máme teďka velkou cirkulárku. Skvělý, to jsem si vždycky přála. Mám zase meč najednou. Jo, jo, protože tam máme nemáky. Jo, fakt, to jsem se ani nevšimla, že ho nemáme. Ježišmarja, kolik jsi, jsi ale pomalý. No, tady jdeme tady na tři malý a jednou velký, jo. Tohle bychom teda měli mít teda všechno. Jako raz, dva, tři. Jo, to jsou jen na dva hity. Jo, i to velký, jo. Jo. On se na mě povalil. Nevím, co to mělo znamit. Já ti taky zabiju, nebo to tak ne. Já už nemám meč. Já ještě jo. No Fendo. Já jsem totiž umřel. Jo. Ne. Okay. Se, dobře, tak tebe zabijet nemůžu. Veliká škoda, musíš se nechat, že tahle ta modrá je strašně krásná, teda mi se aspoň strašně jako líbí, jak to strašně hezky svítí. A má někdy bych měla v pokoji, nebo tak bych měla pokoj sama pro sebe, což jako teoreticky tenhle ten je, tak bych všude měla modrý LED pásky. takže dobře, teď to musíme hacknout. Hacknout? To jenom držíme Ečko, ne? To je jak no. Fleet Facility, akorát, že nemačkáme Ečko, chápeme se. No nevadí. Maria, co to tady je? No tak tyhle ty židle, co tak? Myslíte si, že jednou budou takovýhle židle, jako fakt v reálu? To by bylo cool. Bylo by to dobrý, no. A ještě si on tak měli omezenou nosnost, takže podle toho, jak jste těžký, tak by se vám jako sesunul dole. Já třeba u této židle mám od začátku stržený píst, jo, takže občas mi jezdí dolů. Takže bych si tak připadala už teďka. Dobrý, tak se tady zmáčknem, trošku jsme se rozvášnili. My jsme tady zrušili nějakou... Vypli jsme to várnu, nějakou no. Kouli, která se tam očividně tvořila. Nevím, jestli byla nějaká elektromagnetické pole jsme zničili. Ano. Nebo něco takového. Možná. Ale tady samozřejmě stovku, ta nesmí chybět, ta prostě, ale musí se nechat, že je velice originální, jo. Není to taková ta hnusná zelená žumpa, ale taková... Žlutá žumpa. Světle, zeleno, žlutý, nevím, taková žumpa. Takový to jako kdybyste začínali mít rýmu. A máte takový ty neprůhledný nudle a už tak jako začínají dožnuta, že jo? No dobrý. To je nechutný. Sorry, tak vždycky mě to, já jako za to nemůžu, že mě vždycky napadou takovýhle nechuťácký věci, když hrajeme takovýhle escape. No nic, jdeme dál. Tady nás podle mě nás bude něco nahánět, máme tady dvě strany. Kde si máme vybrat? Doleva, doprava, kam? Jo tady, nebyl tam třeba poťák? Když jsme ne, ho tam vyfali. Tam nic. No je napěk. Tak se tam běž podívat ještě. Nejdu, je přímo za mnou. Nejdu, už nikam nejdu. Dobrý, on je buglej. Teď já kukám, on je buglej. A tam to můžeme, ty bugle, ne, mě jde pomalu, ty bugle, a co když tam fakt byl nějaký poťák? Jestli je, nebudeme mít všechny, Vendo. Tamhle musíme. Já se dopadnu na ten poťák, víš, ale nejdám. Okej, okay, no je napěk. Teďka mi lžeš, že tam je. Tak si tam běž ještě podívat. Nejdu. Tady to můžu ještě... Ale utíkej! Ne, tady je hodně cest. Dobrý, tady taky nic není v klidu. Jsi si jistá? Jo, jsem si jistá. Kolik těch máš? 13. Co? Kolik máš ty? 12. No tak dobrý, je to v cajku, mám jich taky 12. Ježišmarja, ty... O můj bože! Jednou prostě musím to zkusit, ne? Nikdy nevíš, třeba bys měla taky 13 a řekla by si, jo, tak v pohodě. Teďka, a co když bych řekla jednou omylem, že jich mám teda 13 a ty, jo tak super, já mám taky. A já, fuck. Víš, jako to bych celkem... To se no. Ne, to bych jako celkem nechtěla takhle dopadnout, když já se tak snažím jakoby získat úplně všechny poťáky a najednou ty bys mi tady lhal a já bych pak jako vlastně mohla za svojí, vážně si umřel. Ty vogo, já taky, malem. Jenom malem. A tady... To je jako jo, tady to přehezeme, dobrý. Ty mě má teda... reálně přijde, že jsme na Marsu. Enemák, já se pak koukru. Ty už mám červenou, a jo, čup, teda to tam je nějaká, tam je modrý pramen. Dobře, tak ne.
Ty seš blbá. Tady nemůžem dolů, ok, takže jdeme sem. Jdeme tudy, jdeme za laserama. Podle mě za chvilku otevřem dveře. Jo, že jsme se jako vraceli, možná jo. Sem? Já nevím, možná jo. Uvidíme. Jo? Ha? Dobrý. Ač jo? Kolik máš teď? 13. No jak mám 14 bez agrace. Ne, já se chci vrátit. Tam byl jeden. Fuck. Ale já myslel, že jsi sebrala. Ne, tamhle ten potom. A já mám tamhle poslední. Já jsem si ho vůbec nevšimla, že tam nějaký byl. Dobrý, no nic, tak zklamání necháme po videu. Teďka nám tady padají nějaký divný meteority, které jsou vlastně černý červený. Ježiš, dva za náma! Se sežer, a jo. Že jsi určitě na sobě dělal nějaký pokusy, proto má tu ruku zelenou. Ale ty jsi na sobě dělala pokusy. Ještě ne, ale mohli bychom to jednou zkusit. Jakože bychom ti uřízli ruku a dali ne, bychom to... tam třeba ruku ještěrky. Ježišmarja, ne. Ne, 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 nevím, něco zkoušet, nevím. Jdeme teda do exitu, ale typuji, že tam bude mít nějaký fight jako s ním, protože nás tady vlastně celou dobu nahání, tak asi teoreticky taky musíme proti němu, že ho fightit. A Venda tady běhá je buglej, ale to nevadí, bo jim to teda nějak doběhne a někam mě to portne. Complete the obby. On spadl dolů. Proč tam mám napsáno, že complete the obby a máme to jakože fightly spadnu, to jo? A takže to bylo všechno, my jsme žádný fight neměli. Jo, tak. My jsme utekli jenom. Dobře, můžete dát restart, což my dělat nebudeme. Ale to nevadí, Venda si tady něco vezme z fidget spinner, o můj bože, no nevadí. Mám se to. Spinner. Musí se nechat, že to bylo trošku úplně jiný, než jsme zvyklí. Zároveň mě překvapilo, že tam jako nebyl žádný na konci fight a trošku mě sere, že nemám všechny poťáky. Ale co se dá dělat, občas se to stává. Hold Venda občas je v něčem lepší, ale jenom občas. My se uvidíme u dalšího videjka, mějte se krásně a čus. Tschüss.